Holčičky, vítejte v holčičárně. Mně se tohle slovo líbí, Ornella ne. Protože následují i muži, takže vás všechny zdravíme. Kejové. A Pepa. Dobře, a Pepa. My jsme hrozně rádi, že můžeme mezi námi přivítat hosta, což je úžasná herečka, zpěvačka, tanečnice, dabérka, maminka Míša Tomešová. To je krásný, kolik mám povolání. Děkuju za krásný představení. Ty jsi říkala, že jsi i jako muzikálová herečka. Já jsem to tak nějak rozdělila. Ty jsi to rozdělila, ale já tohle to cítím jako svoje největší poslání, jako ty muzikály. Prosím tě, takže se cítíš nejvíc být muzikálová herečka, jo? Tam se cítím nejkomfortnějš. A tam je tančíš, je to hrozně fyzicky náročný, ne? Je, ale Agáto, ty mě rozumíš, protože máš stejnou diagnozu jako já, jo, ADHD, takže najednou já můžu dělat fakt jako úplně všecko dohromady, takže to moje ADHD vlastně je strašně spokojený, vyvrněný, jo, já domů potom přijdu ještě, uklidím dvě pračky, prostě vyžehlím a jsem úplně happy. Můžeš. No, mě by zajímalo, jak to zvládáš časově vlastně skloubit tu mateřskou roli se všema těma pracema, který vlastně děláš, protože ty jsi ještě říkala v zákulisí, že jsi dokonce snad den po porodu hned šla do práce, takže to mi přijde úplně jako šílený. Takže jak to zvládáš, jak vůbec žiješ ještě? Řekla, že má ADHD, ne? Jako je to trochu za hranou, ale to zrovna jako vám budu povídat. Tak já ADHD nemám, musíš se mi to vysvětlit. To je nesoustředěnost, hodně aktivit najednou, nejlépe všecko dohromady udělat hned v jednu tu a tu samou chvíli. Pořád něco hledáš. Ne. Ale možná je to jako i dobrý klíč k tomu, jak se právě z toho jako nezbláznit, když člověk to má diagnostikovaný, tak vlastně k sobě mám pocit jako laskavější, když to jako víš. A trpěla jsi předtím jako tím, že prostě se nedokážeš soustředit na jednu věc, nebo jako dokážeš, ale i do toho dalších pět? Dřív ne, mám pocit, že to je jako časem horší. Jako čím jsem starší, tím mám pocit, že víc budu potřebovat nějaký prášky, kterým se teda jako úspěšně vyhýbám. Ale občas fakt doma jako takový chaos, že Roman ze mě úplně jako kvete. No. Ale počkej, ty jsi mě na něco ptala, no, já jsem na to samozřejmě neodpověděla, že jo. Ty jsi mě ptala, jak to zvládám. Hele, Skloubit. Já se snažím vždycky si zorganizovat jenom ten den, který je aktuální. Protože máme s Romčou takovou, jako říkáme jí, kámoška na termíny, termínová manažerka, dejme tomu, která nám hází prostě do kalendáře všechno všude, kde máme být a kdy. A pokud nám to Helenka neudělá, tak já tam prostě nejsem. Takže já vždycky den předtím řeším teprve, jestli potřebujeme hlídání, jestli to nějak logisticky zvládneme spolu skloubit. Ale když se potom stane nějaký fuck up, samozřejmě třeba ve škole nebo s hlídáním, tak je to blbý a rozbourá nám to prostě. A kdo většinou hlídá, jako chůva? No, moje mamka na 6 odešla do důchodu teďka. Zaplať pámu za to. Závidím. Moje mamka vůbec se nechystá. Moje mamka si nepadí nikdy, ale moje mama hlídá, takže to je dobrý. Mamka hlídá. Moje mamka už taky hlídá. Máme skvělý sousedy, teda máme fakt úplně úžasný sousedský vztahy. Takže když je fakt úplně nejhůř a zavolíme z divadla, že alternace prostě lehla nebo jí prasklo ucho, tak jsem fakt takhle dala sousedce děti, vzala jsem si od ní auto a jela jsem a prostě pohlídala mi. Že, jak se to říká, no, pitlíkujem. A ty si to neplánuješ dopředu, ty nejseš nervózní z toho, jako já si to plánovat říká den paní dopředu. Helenka, ne, že to dělá. To jo, ale den dopředu teprve řeší hlídání. Já to mám jako třeba na měsíc, jakože úplně to hlídání. No, takže nemáš tak silný ADHD asi. No, ne, já to musím mít právě, jako moje ADHD vyžaduje úplně přesnou na minuty jako koordinaci všeho. My si vždycky říkáme, že teďka už jsou, nebo dřív jsem to taky možná plánovala trošku víc dopředu, kor na takový ty jako důležitý akce, když spívám foutu a ně, tak samozřejmě si dáme zařídím hodně dopředu, ale možná jsem to mluvila. Proč to neděláš víc dopředu, proč to děláš ze dne na den? Dopředu. Jo, no protože kluci už s námi docela rádi chodí do divadla. Jo. Oni a kolik jim let? 7 a 6. Mm-hmm. A oni jsou nadšený, když se na nás můžou jít podívat, jo, což teda mně přijde už teďka docela nebezpečný, jo, protože nevím, jestli chci, aby absolvovali jako v životě to stejné, co my. Ale teď byli na představení v divadle na Vinohradech. Šli na baladu pro banditu, což je docela jako těžký téma, kor pro děti, ale oni na to hrozně chtěli, protože se tam střílí. A na konci představení jsem viděla jenom Kristiána v tom hledišti, jak stojí, tleská. Toho Jonáše jsem neviděla. Říkám, co je? Tak jsme se potom sešli na tom smluveném místě a
Kristián říká, maminko, já jsem musel poprosit jednu paní, aby mi nepohlídala Jonáška, abych ti řekl, že Jonáš usnul. Takže tam se střílelo, hlasitá hudba a Jonáš tam úplně skapal prostě. Takže já v tom kostýmu, lidi ještě odcházeli a já v tom kostýmu si šla vyzvednout to spící dítě. Ale já to naprosto chápu, protože nás brávali na opery a ty víš, že to má prostě 3-4 hodiny a já už pak nevěděla, já jsem se trošku jako bála rodičů, jako že nesmíme spát, tak já jsem dělala, že mám tak jako kakla, spala jsem takhle, takže to se to musíš odpustit. Já mu to odpouštím, ale navíc ty diváci si myslí, ježišmarja, takže ona si tady honí emoce, prostě brečí tady, rozumíš, jako honí si ego a pak ji tady spí dítě, prostě matka teroristka. Takže už je bereme třeba jenom na odpolední představení. Ale jsou tam rádi v tom prostředí. Bohu dík nebo bohužel nevím. Mě spíš, máma se mě teda nechávala vždycky v šatně, protože ví, že bych usla. Nebo víš, já bych neusla. Ale spíš by tam organizovala, v té šatně se mohla. Ale spíš, jaký ty jsi měla pocit, když se tam klaníš a najednou vidíš, že tam je jenom to jedno dítě. Já jsem si myslela, že jenom není vidět, protože jo. My jsme měli standing ovation, víš. Jo. To znamená, že všichni stáli. Všichni stáli, tleskali, bravo. Takže jenom není vidět, protože je malinkatej. Jo, takhle. Ale fakt, on tam byl úplně složený, jak mrtvolka malá. A on se probudil fakt až ráno a vůbec si to nepamatoval. Jo, až takhle spal, tak to je dobrý no, tvrdý spánek, to je super. Jo, to má si uspávat. Prostě mě manžel dělá samozřejmě to samý. Liší se to v něčem, neliší, ne? Děláte úplně to samý. Úplně to samý, ale teda takhle. On je podle mě šikovnější, trošku v tom zpívání. A on ještě skládá muziku a má ty svoje prostě písničky a CDčka, tak k tomu já jsem se ještě nedostala, že se bojím zpívat. Já se živím zpíváním a stydím se zpívat, jo. To je zpíváš furt někde? No právě. A furt se stydím a furt si myslím, že jsem špatná. A jak teda překonáš tu trému? Já si řeknu, no tak ono to nějak bude, třeba to neuslyšej. A v těch muzikálech... Jak často hraješ měsíčně? Téměř den, no třeba 25 představení do měsíce. A to si říkáš před každým? Ne, tak já když zpívám za postavu, tak mě je to jedno. Jo takhle, když ty sama zpíváš za sebe jako Míša. Když zpívám jako Míša, za Míšu Tomešovu, když mě představí, že zpívá Míša Tomešova, tak je to blbý. Jo, protože všichni budou vědět, že zpívám a máš to vyřešený. To bych mohla nějaký alter ego si udělat, jo. Jako měla ta, promiň, Partišová, to taky měla Rebeku. Jo, tam měla v tom esu, že jo, ta hra. Ježišmarja, to si někdo pamatuje. Já myslím, že řekneš Lady Gaga, Madonna, jakože takovýhle příklady a ty tady vytáhneš tato lešit. Já jsem byla skoro stejný ročník jako Partišová. Ty si taky možná nepamatuješ, že jste mladý v obě dvě. Ne, já si pamatuju, že jí tam prej vzít nechtěli do toho esa, tak se převlíkla a hrála si na svoji vlastní sestru. No takže by si taky mohla udělat, ať už jít, až to tady není nervózní Orny. Nejsem nervózní, ale tak... Nebejvala jího, starý ho víš. Já vím. Který zařídil tu kariéru, ale dobrý. Tak. Takže, no, druhý jméno. Tak to na tím možná popřemýšlím, jestli tohle to neudělám. Ale spíš je to o tom, že člověk se za tu roli vlastně jako schová. A vlastně si myslím... o sobě, ale můžu to říct, pojď si věřit, Míšo, sakra, buď sebevědomá, protože byla na tý dovolený, ne, aby se nahnala to sebevědomí. Že si myslím, že jsem fakt jako docela dobrá herečka, že když zpívám, že když to dobře zahraju, tak lidi nepoznají, že jsem špatná zpěvačka. Jo. Chápu. Takže tak. Takže po tvé dovolené, ke které se dostaneme, na to se Orny hrozně těší, až se tě na to zeptá, tak budeš zpěvačka třeba, to můžeme čekat, že jo, za chvilku. Chtěla bych jednou být moc dobrá zpěvačka. Soupeříte s manželem? Takhle. On se mnou ne, já s ním hodně. A on to ví, ale je pravda, že právě třeba v tom zpěvu, jako, on mě hrozně chce jako pomoct. On je takový můj mentor a já vlastně i chci, aby mi pomáhal. Protože si myslím, že to je naprosto přirozený, že když lidi dělají stejnou práci, že si raději podporují se. Jaký radím třeba ohledně herecí, protože já jsem lepší herečka než on. On je zase lepší zpěvák. Takže v tomhletom s ním jako mám pocit trošku nevědomky, jako bojuju. Ale ve finále bojuju jenom sama se sebou, že? Logicky. Měli jste s manželem třeba někdy jako problémy? Protože vy vypadáte jako úplně harmonický pár. Jasně.
Tak jaký? Tak Ježíš Maria, my jsme spolu 13 let. Právě jste spolu bylo strašně dlouho. To by bylo fakt jako divný, kdyby se tam nic neobjevilo prostě. Proč já se tě na to ptám? Protože jste furt vlastně v tom stejném divadle. No právě, že úplně ne, no. Jo, tak to je ten problém. Právě, že úplně ne, tak každý jsme zkoušeli jiné inscenace s jinýma lidma. Partnerama. Partnerama a opravdu prostě to naše povolání je takový jako zajímavý, že se můžeme podvádět v podstatě legálně na jevišti a nikdo nás za to jako nebude soudit. Ale potom je blbý, když to prostě se to odrazí vlastně i v tom osobním životě, to, co se třeba děje na jevišti. No. Ale myslím si, že je to u nás u herců docela normální, že se člověk v podstatě nějakým způsobem platonicky zamiluje. Blbý je potom, když by to vyústilo prostě v nejenom platonický zamilování, no, ale tohle to se nám samozřejmě stalo a nějaké věci jako byly bolavý samozřejmě pro nás, pro oba. No a... Ale to vše je to deal, takže teďka zrovna máme fakt jako hezký období, protože jsme zkoušeli spolu v divadle a já už chci zkoušet jenom s ním v divadle, abych se ho kontroloval. A jako v hercích se vlastně říká, že jsou jako jsou bohemové, takže vlastně i ty vztahy si dá říct, že máte nastavený jinak, nebo seš vyloženě jako monogamie a tak to má být tradiční rodina. Já jsem asi konzerva, no. Jako já vůbec... Volné vztahy? Ne. Volné vztahy, jako u mě určitě ne, já jsem pro, když to někdo jako zažívá a hrozně vlastně jako obdivu ty lidi, kteří můžou takovým způsobem jako potlačit ego a nějakou svoji touhu mít někoho jenom pro sebe, že to vlastně dokážou. V tom obdivu ty lidi, kteří jako můžou... Mluvíš o těch, co to jako tolerujou, že se můžou to žít v té polyamorii vlastně, kteří... O tom mluvíš, ne? No. No tak můžu mluvit i o tom, že nevím, máš třeba milence a máš ho ráda, ale vlastně víš, že nejvíc miluješ toho muže, ale jsi jako bohem, jako herečka a řekneš si, to je prostě jeden z mých životních příběhů, jo, nějakým... který se prostě stál. Jakože klidně můžeš toho člověka třeba na chvilku milovat, ale stejně víš, jako, že máš tu rodinu. Tak jaký moje kolegyně a kamarádky to mají samozřejmě, takhle, ale já ne. Já jsem možná asi jako... tomhle tom trošku jako oldschoolová, ale pro mě je fakt jako ten vztah na nás dvou, na piedestalu. To neznamená, že se mě nemůže líbit jiný člověk, pro boha, to by jsme byli fakt divný, kdyby nás nepřitahovali jako jiný lidi. Ale vlastně ta třešnička na dortu je to, co jsme si všecko vybudovali a vracím se do toho každý den, do toho domu, který jsme prostě, neměli jsme nic, neměli jsme žádný peníze, byli jsme spolu asi tak rok a pořídili jsme si pozemek, prostě úplný blázen, mi bylo 22. A teďka vlastně tam sedíme na té zahradě a říkáme si, podívej, jako, co jsme všechno jako společně vybudovali, tak proč to zahodit kvůli... úletu. Kvůli nějakému úletu. A navíc teda, ona mě všecko pozná. Jako, já ani, i kdybych chtěla sakra, tak on by na mě prostě to poznal, že jsem něco udělala, byl by a to mám úplně prostě. Stejně, úplně. Já jsem, když jsem o tom přemýšlela, tak jsem říkala, dítě, já bych ani, jsem to řekla Pepo, já bych ani nemohla, já bych měla pocit, že to tady mám vytetovaný, že no, ty jasně. Mě prostě znáš, skrz na skrz. A hlavně, já bych jako reálně ani nevěděla, co si mám vymyslet, kde zrovna jsem a nevím, jestli to mám z detektivek, ale prostě obhájit si jako nějakou tu časovou mapu, abych se sama do toho nezamotala. Je prostě šílená představa. Hele, mně se tohle to stalo prostě. Teďka je to už těch 13 let nazpátek, tak už o tom můžu mluvit, ale nikdy jsem o tom ještě nemluvila. Já jsem vlastně chodila s Milanem Peroutkou, 6 let jsme spolu byli, ještě když byla na holky. By jsi se právě taky, ale by se mi to dávalo dohromady, ano? Jo, a Milda, máme spolu teda teďka skvělej vztah. Počkej, a jste po tobě zjistil, že není na holky? Nebo? Asi někdy tam v tom mezičase, no, nevím, neřeším, je šťastný, to je dobrý. Rozhodně tehda já se strašně zamilovala do toho Romana. Ale zároveň jsem věděla, že o toho Mildu prostě nechci přijít, protože on mi řekl, že jestli se mnou rozejde, že mě nebude chtít jako vidět, nebude se mnou chtít vídat, což se potom taky stalo, 7 let jsme se vůbec nebavili. Ale já prostě jsem byla strašně zamilovaná do toho Romana a říkala jsem si, já si ho musím vyzkoušet, prostě to nemůžu se s Milanem rozejít, aniž bych se prostě s tím Romanem nevyspala, že jo. No. Tak jsem se s ním vyspala na jeho narozeniny a přišla jsem domů za tím Milanem a já říkám, já se jdu vykoupat.
3 hodiny jsem byla v té vaně, nemohla jsem to smejt ze sebe, prostě ten pocit jako té viny. Poznal to samozřejmě hned jsem se mu přiznala. A ve finále se se mnou v podstatě rozešla jeho maminka s jeho babičkou, poněvadž on to jako nezvládl vůbec. No. Počkej, jako že ti to oznámili jako oni dvě? Mm-hmm. A tak on s ním má hrozně hezký vztah. Má, výborné. No, tak trošku divný to je, ne? No, taky trošku divný, když chodilo s Míšou, je to gej, že jo? No, a tak jako po SMS se mi to přišlo taky divný, ale tohle to jsem ještě neslyšela, že by si někdo rozešel po mamce a babičce. Jo, oni říkali, jako vlastně, nebo nekonfrontoval mě vlastně s tou situací, že oni si mě postavili na ten kobereček a ptali se mě teda, jak dlouho to trvá a s kým to takhle trvá. Tak jsem to všechno řekla, věděla jsem, že ten barák už asi hnedka druhý den opustím a že už to nebude jako můj rajon. Bylo to těžký, já všechno na mě poznal, Roman by taky na mě všechno poznal. No, no a v té vaně jako problesklo ti to, že je to ono? No. Bylo to ono, jo? Bylo to víc než ono. Takhle, já jsem měla svůj první orgasmus v životě s chlapem, s Romanem, když jsme poprvé spali. Tak to musel být hrozný šok, ale... No ale, že to, ono to normálně není taková nuda. No ale pak jsem zjistila, že Milan to třeba dobře umí. Tady, ježišmarja, to jsem se otevřela trošku, že jsem asi chtěla. Do hája, ale už je to dávno, že to promocený. Takže ale zároveň se to smývala. No, bylo to fakt hustý. A je to teda furt jako krásný, takže ani by mě nenapadlo jako si to pokazit jako někým jiným. A to neznamená, že se mi někdo nelíbí a jemu, že se někdo nelíbí. Tak my jdem po ulici a normálně si říkáme, třeba to je hezká ženská a tak to mi přijde přirozený. No, asi si nevydloubneme. Já už ročně si říkám, že já bych byla v blesku, že jsem se s někým vyspala, takže já už mluvím, že už se nikdo nelíbí, nikdo. Až na... Česný restrkat jeho na co? Prosím tě, protože se na nás kouká hodně holek. A mi se hrozně líbilo, jak jsi říkala, že když sedíte na té zahradě, koukáte se na ten dům a třeba jste právě, jste měli nějaký tyhle mouchy a je spousta holek, který třeba z toho chtějí odejít, ale přesně mají tenhle pocit. Jak bys jim dodala jako sebevědomí, aby v tom zůstali? Já si... Nemyslím, že je dobrý zůstávat jako za každou cenu prostě v jakýmkoliv vztahu i kvůli dětem, jo. To mi přijde jako úplná blbost. Když je ten vztah jako toxický nějakým způsobem, protože moje nejlepší kamarádka to takhle má a dokonce prostě se rozešla s partnerem svých dětí, ale furt spolu jako bydlej kvůli těm dětem a mně to přijde jako úplná kravina, že si myslím, že je lepší mít ty rodiče jako od sebe šťastný, než spolu nešťastný. Ale hlavně, aby jsme my dva byli šťastní spolu s Romanem a potom budeme šťastní celá rodina. Jako. Co proto děláte, abyste byli vy dva spolu šťastní? Máte třeba čas pro sebe sami? Nemyslím v autě, když jedete do divadla, jo? Nebo na trénink s dětma. Máme, snažíme se aspoň jednou za půl roku si někam sami, jako bez dětí, vyjet na dovolenou. Nebo aspoň někam na výlet, na wellnessko, prostě kamkoliv. Dřív jsme to měli mnohem častěji, ale ty práce je nějak jako víc a víc. Což je dobře samozřejmě, což je dobře. Jo, platíme furt ten dům. Takže to je dobře. A ty večery, no, některý, když zrovna spolu nehrajeme, ale i když spolu hrajeme, tak vlastně my v divadle, když jsme spolu, když vlastně ty všední naše starosti jako necháme doma, tak v tom divadle my jsme furt jako čerstvý, zamilovaný, krupavý salátek, prostě zamilovaný pár. Protože v tom divadle jsme se poznali, tam to jako začalo, takže my to máme jako naše takový jako... Takový to naše místo, kde jsme to my dva jako úplně doplných. Takže v tom divadle jako hodně se máme rádi. Jaký jste jako rodiče, oba? Kdo je přísnej, nepřísnej a tak? No já jsem megera poslední dobou, si myslím. Protože Roman jim jako hodně dovoluje a sám prostě chce s nima dělat nějaký klučí věci, které já úplně nechci, jo? Nebo jako třeba? Jako třeba hrát PlayStationa, jo? No. Protože on miloval, když hrál v dětství prostě nějaký fotbalový zápasy. Oni teda pořád hrajou fotbal, jo. Pořád jsou na zahradě. Ale když už přijdu domů, tak prostě si hrá PlayStationa. A jim to zakazuju. Radši si prostě s nima zahraju nějaký stolní hry, žoliky, jo, karty prostě a tak. Jak ty říkáš, no Montessori.
a Roman prostě je šťastný, že může s těma svýma klukama hrát. No tak tam tady se trošku jako neschodujeme, stejně jako, že ty děti mají mít řád, že by měly chodit jako pravidelně spát, pokud zrovna nejsou s náma teda v tom divadle a nespějí v hledišti. Tak já jako bych víc chtěla dbát na tu pravidelnost a on je víc takový jako pankáč. Ale sežrat to od mojí mámy samozřejmě dostanu já potom. To buď v klidu, já jsem taky u nás zlý policajt. A ty ne, viď? Já ne. Já ne, to u nás to mi nekno. Já hraju fifu. Ty hraješ fifu. Jako moc mi to nejde, ale snažím se. Asi bych taky měla. Jako ty kluci z toho mají radost. Zábavu. No, můžeš si jezdit vyrábět zmiju, jestli chceš nějakou holčičku na tyhle. Montessori, to já úplně nesnáším. No. To... Že to vůbec nemáží, že máš ty dvě holčičky. No, tak baví chodit hrát fotbal. Prosím tě, teď mi to úplně vypadlo. Jo, bio-eko. Já když jsem říkala Ornella, přijde Míša, mám Míšu hrozně ráda. A Ornella, jej neznám, ale to je ta bio-eko máma, že jo? Tak mě by. Taková ta nálepčička, no tak je ta to nálepčička. Aktuální, nebo jak to je? A to se vy, posluchači a diváci, co se na nás koukáte, dozvíte na Hero Hero. My jsme měli sebou při porodu svačinovou krabičku, jo. Dítě to jak kus řízku, tam, co děláš? No a normálně ta placenta se dala do té krabičky. Odporná, hnusná matka, která si dovolila nechat ty svoje nebohý ubožáky, malý děti prostě doma. Promiň, no tak mi to trošku ujelo, prostě si nasrala, ale já taková, nechci být taková.